Hanka se mě ptá, zda by jí mohl sex coaching pomoci zrovna v její situaci. Ve svých 48 letech totiž doslova neví, kam sáhnout, aby potěšila sama sebe, a tak se ptá, kde by mohla začít. Hani, hned za chviličku tě nasměruji. To zvládneš, jsem si naprosto jistá. Hanka mi na našich stránkách napsala následující dotaz. Dobrý den, chci se zeptat, zda by mi sex coaching mohl pomoci. Mám celý život problém se sexem, nemasturbuji, nevím kam sáhnout, nevím jak potěšit sebe nebo muže případně. Ve svých 48 letech se stydím na cokoliv se zeptat, něco si o tom přečíst, prostě nevím jak konečně začít. Mám pocit, že bych tyhle věci potřebovala konkrétně naučit. Nevím, jestli jsem prudérní nebo frigidní. Sex pro mě neznamená něco běžného, co bych zvládla přirozeně. Určitě mám i špatné zkušenosti, ale ne nějak moc. Spíš se stydím a nevím, jak na to. Zkusila jsem sexuoložku, ale to je zbytečné. Poradila mi jenom psychoterapii. Tak Hani, v první řadě moc děkuji za tvůj dotaz. Velmi pěkně totiž ilustruje, jak vlastně na sexualitu pohlíží současná medicína. Tedy ta část, která se snaží lidem pomáhat, když mají sexuální problémy. Pokud jste zdraví, mělo by vám všechno fungovat totiž bez obtíží. O vaší sexualitu by se měly postarat ty takzvané pudy, a nebo velká matka příroda, chcete-li. Protože, jak už jsem od několika sexuologů slyšela, na sexuálním chování přeci není se co učit. Je vrozené, takže prostě velká matka příroda. No a součástí té pudové představy, o které teď mluvím, je i myšlenka, že pokud ti sexualita nefunguje sama od sebe, je to proto, že se jí do cesty postavily nějaké bloky nebo překážky. Nazvěte si to, jak chcete. No a představa současného lékařského světa je, že když ty bloky odstraní nějaký lékař nebo psychoterapeut, tak to celé zase bude fungovat správně, tedy samo od sebe. Na tohle fungování sexuality, kdy rozhodně není potřeba se nic učit a správný sex je ten spontánní sex, ostatně věří hodně lidí i ve svém partnerském životě, co si budeme povídat. Takže když se něco takzvaně pokazí, lékař zjistí, zda je příčina organického původu, tedy zda se jedná o něco v těle, s čím by ti dokázal pomoci. No a když nic takového nezjistí, jakože v tvém případě Hani zřejmě nezjistil, nebo naopak zjistil, že ti tělo funguje úplně normálně a že jsi zdravá jako ryba, no tak tě pošle k psychologovi, protože je tu ještě možnost, že je to celé takzvaně v hlavě. Že ta příčina, nebo ten blok, nebo ta překážka tvého sexuálního pudu je tedy v hlavě. Zřejmě si velmi správně dospěla ale k tomu, že problémem v tvém případě není nějaký blok nebo překážka, která by v tvé hlavě byla navíc a bylo by potřeba se jí zbavit, ale ono je to vlastně úplně naopak. Spíš jsou to dovednosti, schopnosti, znalosti a zkušenosti, které ti v té hlavě a nakonec i v celém těle vlastně chybí a které je potřeba si naopak doplnit a ne odstraňovat něco, co tam vlastně není, že jo. Takže ono to v té hlavě je, ale bohužel úplně jinak, než si většina lidí myslí. A mezi ty lidi teda patří i odborníci. A ano, sex coaching, tedy ten, který dělám já podle metodiky, kterou jsem v posledních 10 letech rozvíjela při práci se všemi návštěvníky mých kurzů a lidmi, které jsem koučovala, tedy tenhle sex coaching, na který se specializuji, tě to naučí, protože na rozdíl od gynekologa či psychologa se specializuji právě na rozvoji intimních kompetencí, tedy dovedností a znalostí mých klientů. Takže se do toho společně pustíme. A já ti teď nastíním několik kroků, které bych v rámci tvé cesty viděla jako nejlepší možný začátek. Dozvíš se to hned za chvilinku v pokračování tohoto videa. A aby ses to dozvěděla, tak se potřebuješ zaregistrovat jednoduše na www.sex-cafe.cz, kde se můžeš zdarma dodívat nejenom na tento díl, ale získáš i týdenní přístup do našeho více než 40-hodinového archivu Sex Café, kde jsou odpovědi na různé dotazy týkající se sexu a
hlavně jsou tam praktické tipy s tím, co můžeš jako žena hned vyzkoušet. V mnoha různých tématech a pod oddílech tam najdeš spoustu odpovědí na otázky, které zajímaly i spoustu dalších žen. Takže pokud tě zajímá cokoliv kolem rozvoje tvé ženské sexuality, tak se můžeš rovnou pustit do studia. No a pokud tě zajímá sex obecně a vše kolem něj, můžeš se přihlásit také k odběru nových videí tady dole na našem kanálu YouTube. A já znovu zdůrazním, že tenhle můj kanál je neziskový, takže tady prostě nejsou žádné reklamy, které by tebe nebo kohokoliv dalšího rušily ani. A pokud zjistíš, že ti týden k prostudování našich videí jednoduše nestačí, nebo se ti líbí, co děláme a budeš nás chtít třeba podpořit, můžeš se zaregistrovat do našeho programu Sex Café na celých 60 dní. A ta částka, kterou nás můžeš podpořit, je teda 99 korun, no to je teda obrovská částka. A pak můžeš v klidu celé 2 měsíce samozřejmě studovat, zkoušet nové věci a objevovat spoustu nepoznaného. No, ale teď k tomu, jaké 2 kroky by byly z mého pohledu ve tvé situaci, Hani, úplně ty nejužitečnější. Jsi připravená?